fastsatt alla mår bra nu. Jag själv mår inte heller så bra på färjan. Men från och med nu har vi fast mark under fötterna. Hamburg hör till de äldsta hamnarna i världen. Freiuntanzerstadt Hamburg. Får vi se rep för barn? Ja, missar ingenting. Vi ska se allting. Vem vill ha kaffe? Eigenem Willen einmütig entschlossen, in der ehelichen Gemeinschaft zu leben, sich zu achten und einander zu helfen. Es ist Ihre Pflicht, eine Jeli, jesime come nešto rekao? Ne. Seien Sie stark im Verhältnis zu anderen Leuten. Leben Sie a šta Milica? Ništa. Einvernehmen. Šta priča ovaj? Kaže da ćete svi doći ovamo kad ne budete imali šta da žderete. Ich wünsche Ihnen, dass Sie das ganze Leben zusammen sind. Bitte. Ich frage Sie, Fräulein Inge Diesfeld und Herr Dragan Savic, ob Sie freiwillig die Ehe miteinander eingehen wollen. Ja. Pita da li hoćeš da je dobrovoljno mazneš. Ja. Da. Ihre Ehe wurde damit rechtskräftig geschlossen. Bitte, Inge. Slobodno. I neko da seli. Izbacili smo. Lažno selimo se. Ne bojša, Dorane, ajde unutra. Aj, pazi tu na stepenici. Brže malo, brže! To ostaje. Šta ostaje? Pa to je naš frižider. Dugujete mi kiriju za godinu dana. Kad platiš, nosi. Ste bre normalan. Ovo je naš frižider. Molim vas, drugarice, to je vaša stvar. Ne dam frižider ni mrtva. Dobro, nosi, gubite se. Kože, ste videli? Ste videli? Dveřích, pozor, ohnout Katko k sobě. Tak, k posteli, pojďte. Udržíš to? Dobrý. Ahoj, holky. Co tady děláte? Víte, že sem nemáte chodit. Pomáháme, mamince. Pomáháme. Tak pomáhejte, pomáhejte a letěte ven. Celý otočíme, jo? Můžeš mi říct proč? No proč? Aby mě to nenahalo rovnou na palici. Ladies and gentlemen, Holiday Inn, here in Hamburg. Bist du verankert, Alter? In
Augenzeugen einer Attraktion. Was sagt? Inge, wirst du in der Auto schon lernen? Nur bei uns erleben können. Ich war doch auch deine Lehrerin. 12 reizende junge Mädchen werden sich gleich in dieser Telefonzelle befinden. Sie wollen es nicht glauben? Lassen Sie sich überzeugen. Robert. Hallo, Steve. Geh sofort. Wer will Besitzer dieser Zelle sein? Ich verstehe, dass es jeder sein möchte, aber nur einer kann gewinnen. Good evening. Good evening, good evening. Hello, we are going to make it tonight, aren't we? Hey, skills, put them up. Homer. My name won't party, so... Die Mädchen werden jetzt gemeinsam die Tischnummer wählen und mit wem sie die Verbindung herstellen. Er kann sich mit allen eine halbe Stunde amüsieren. Komm gleich nach Hause zurück. Ja, ja, komm gleich, okay. Ich werde ihn ab und die Mama sehen. Tschüss. Tschüss. Julia, der Victor sediert hier bez mene. Vozi mich na šljak. No, što ja ne mogu onda, ha? Ne kenjaj, skidajte u moje najskuplje odelo i odmaraj. Ich weiß nicht, was sollen es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Mädchen aus aller Zeit, das geht mir um ein Ziel. Ne, samo gledam šta radiš. Video si, štek nam je tamo, vodi računa. Kraj je pun lopina, da nas neko ne provali. Zaključaj se i mirno spavaj. A u Fiderzen, liebe Zuschauer, posluži se ako treba i vrati. A zase jsme tam, kde jsme byli. Byt, byt, byt. Ale kde ho mám vzít? Soudruhu tajemníku, za chvilku máte poradu. V pořádku. Provedli jsme opatření. Semafor, návěstí, zvýšili jsme zeď. No, odborníci to propočítali, můžete být zcela klidný. Podívejte, až se tady naše dálnice napojí na D5, no potom budeme z nejhoršího venku. No a kdy to bude? Podívejte, pane Válek, i kdybychom vám byt přidělili, tak nejdřív musíte prodat ten svůj barák. Já bych chtěl vidět toho vola, který ho koupí. Jedině snad Národní výbor.
co bychom s ním pro Boha dělali? Dragane. Ej, dobit ćeš 3000 mera. Pazi, neku lovu ćemo morati da gurnemo Helmutu, a ti da ideš odmah da se obučeš, umjesto da me brukaš više ovako. Vane za tudečke fan? Pitam te kad si zadnji put vozio kamion? Pa, pa ima jedno dve godine. Cvaj monate, di firma ging di plajte, verloren zajne čop. Jeli, a kad smem da sednem? E, frak, vane kar faren. Sofort, evo smemo i onda šajem. Odmah, čim potpiški. Helmut, ja. Za savjet? Das ist alles. Oh, jel idemo okay. Posle se obučem u grad? Potpisuj. Vielen Dank. Ok. Vidio sam. Čus. Čus. Kjeri, jesi ti nekad vozio ovo čudo? Intressant för oss är att borgen i Prag var besatt av svenskarna 1648. Så att allt här är vårt. Nu bygger man upp socialismen här. På vilken höjd är vi nu? Medelhöjden över havet är i Tjeckoslovakien 450 meter, så att det kanske kan vara någonting som... Jsou ty ryby, soudruzi. Prosím, není vám rozumět. Ireno! Máš návštěvu! Dobrý den, paní Válková. Tak jsme se přišli podívat, jak to tu vypadá. To jste si teda dali na čas. Po opatření, která provedeme, bude všecko v pořádku, uvidíte. Takže vy nám ten byt zase nedáte. Paneláku byste neměli zahrádku. Vždyť je tady krásně. Ale žít byste tady nechtěl, že jo? Oč vám jde, paní Dumská? O život. No, už taky půjdeme, ne? Naschledanou. Naschledanou, paní Válková. A pozdravujte manžela. Naschledanou. Je to do prdele. Osobo, ptám se vás, nešli tudy nějaké děti? Až ho vypleju, začnu máčet. Pane Válek, už 3 dny nám tady blokujete postel a my potřebujeme místo. Tak půjdete domů nebo ne? Nikam nepůjdu. Osobo. Osobo, rozumíte? Nezlobte se, paní Válková, ale za vám bezpečnost. Dám vám půl hodiny. Zkuste ho přemluvit. A pak len močit. Osobo, což pak nerozumíte, ptám se vás, jestli jste tady viděla jít děti. Po vymočení prostírat a v peci sušit. Osobo, vy jste snad hluchá. Prosím tě, co tím chceš dokázat? Proč mu to berete? Irenko, já přece vím, co dělám. No, vostudu děláš. No právě o tom jde, aby se to všichni dozvěděli. No pak nám ten byt určitě dají. A ty se zbláznil, ty nejsi normální. Neboj se, policajti nepřijdou. Naopak, přijdou z podniku a dají nám byt. A ti nepřijdou, právě že přijdou policajti a budeš mít průšvih. Nepřijdou. Jak myslíš? Holky, rozlučte se s tátou, jdeme. Čau, tati. Pápa. Ahoj, tati. Ahoj, holčičky, ahoj. Ani se nepodíval. Je to náhodné. Já bych věděl, co by je zastavilo. A co ty chytrej?
Hodně tak to jezdíte. Co to je to s výchvo? Tady nikdo. Co se stalo, soudruzi? Pojďte dolů. A pojď, pojď. Rozejděte se, není to nic vidění. Kolik je jí? Gáby je? 4. A to ještě jenom jí počítat? Vždycky něco vypadne, ona je taková popleta. To náš Mareček má teprve 3 a už umí do 1000. Do 1000? Nevěříš? Marečku, pojď sem. 3letý dítě do 1000, to není možný. Tak, pojď sem. Pěkně se postav. No, hop. A počítej. 1, 2, 3. Ale Vence, co se děje? Já nevím. Petře, odkud tě přivezli? Přivezli. To je neskutečný. Tak už ho netrapte, to stačí. 141, 142, 143, 144. To něco smrdí. 145, 146, 144. Ale tady fakt něco. Ale to bude o těch ryb. Kde pak? Tohle je lidský hovno, Máňo. 158. No, Marečku. Ty ses... No, co jsi to udělal? To je z těch vašich třeší. Byli tady z podniku. Přinesli ti bonboniéru. Så härligt. Ska vi inte gå upp? Det är stängt idag. No. Nej, men vad är det där? Kanske det är McDonald's. Mluvte, pane Válek, mluvte, my vás posloucháme. Žili jsme si tam tak krásně. Občas přijel povoz s koňma nebo Franta s hovnocucem. Tam byl takovej klid. Tak kde může bejt? Ale teď už se tam nedá žít. Spojit východ se západem není žádná sranda. To víte, že ta dálnice jednou bude. Ale kdy? To je otázka. Prosím vás, a ví to někdo? Buďte klidný, my řekneme, uklízeč se a dá bacha. Až ho najdeme, tak vám ho pošleme poštou. Naschledanou. Naschledanou, děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Onogra Hari Cellare Noxorester Avromanska Pignanel. Förutom dessa folk finns här dessutom montenegriner, makedonier, albaner. Okej, det är socialism eller kapitalism.
oficiell till det socialism, men egentligen har man inte bestämt sig. Hoćeš ti ovdje? Beži bre, gubi se! Čekaj, šta ti je? Šta se dogodilo? Vidi u miliciji. Najzad sam vas izbacio. Čekaj, gdje da ih tražim? Gdje su otišli? Šta me boli gdje su otišli? A ja i ti ćemo se naći na sudu. Daćeš ti tu lovu, burazeru. Mama, mama, hoću li ja ići u moju školu? A zašto pitaš? Pa mnogo je daleko. Ja ću te voditi. Mama. Molim. Dok, koliko ćemo ovdje da ostanemo? A zašto pitaš? Meni se ovdje ne sviđa. Aj spavaj. Bogu da si se vratio. A? Nisi verovao. Dakle ti ovo? Miran, Miran! Kako dakle bre, sam rekao ću dođem sa kamionom. Dobro, Steva mi sredio. A kako je Steva? Odlično, kako bi Steva. Kud ja nemam Stevu? Jao, ćeš baš da voziš baš pravo? Nego. Super izgled. Normalno da izgleda skupče. I šta je za to tražilo? Pa šta je da morao sam malo. Sada ti se sješ? Hm?
nije ništa tražila, to je Stevina devojka. Čim bude Boga, razvišću se od nje i venčat ćemo se ponovo ti ja i gotovo, šta ti je. Kad je to tako jednostavno, zašto to ne uradi drugi? Milice, mora neko da im sredi to, a? Pa nije Steva pomogla. Jel mi brat ili nije? O Bože, samo da niko ne sazna. Šta bi svet rekao? Milice, znaš ti koliko je to 3000 maraka? Nemaš pojma. Oći ćemo na more. Kupit ću ti. Oći ćemo da živimo ko ljudi. Ovo je kuhinja. Tamo vam je terasa. Šta kažeš? Ništa ne valja. Samo ja sam već rekla vašoj gospođi. Dolazi u obzir samo Mark. Da, da, u redu je to. A kad možemo da se uselimo? Ako želite, odmah, gospođo. Vi radite u Nemačkoj? Onda sa vama neće biti nikakvih problema. Dobrý den. Co tady hledáte? Nic. Teda prstýnek. Jaký? Snubní. Žena mě zabije. Nebojte se, on se najde. Děkuji. Prosím vás, pomozte ho hledat. Ano.
To byl Maďar? Ne, Turek. Byli jste doma? Ano, ale tamhle to je ten Holanďan, jak musel vyskočit za jízdy. Od bývalé kupecké cesty k moderní dálnici uvědomujete si vůbec, jaký je to pokrok? Jistě, já bych potřeboval vědět soudru tajemníku, kdy se ta dálnice dokončí. Prodám rodinný domek. Neměl jsi tam psát levně. Měl jsi napsat zadarmo a ještě doplatím. Tak by se možná na to někdo chytil. Prosím tě, zavři dveře a lehni si normálně. Ty si lehni normálně. Nech mě, nech toho, prosím tě. A co je s tebou? Až budem žít jako normální lidi. Är de ortodoxa, muslimer? Ja, det är planet, jag kan inte se. Ah, titta, ett flygplan. Tamam, tamam. Kamyon pahalı makine dolu bir şehre gitmek üzere. Gel lan buraya gel. Gel, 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 gel. Oğlum nasıl çaldırdın sen bu kamyonu? Bu kadar mal seni burada bekliyor be. Sen kamyon nerede dolduruyorsun? Bu mal 3 gün içinde gitmez, damburga bozulur yavrum, bozulur. Slušajte, ja sam njemu već sve ispričao, ja nisam kriv. Dak se vidio sam sad? Stao sam na parkingu i... English? Pa ne, slušajte, morate mi nađete kamion. Anlamıyorum. To mi je prva vožnja, ja? Bekle. Molim vas, izgubit ću posao, molim vas. Dikkat dikkat tüm ekiplere. Dün gece 21 sularında Ulusoy Tır Parkı'ndan Scania tipi Alman plakalı siyah bir tır çalınmıştır. Bütün ekiplere duyulur. Kapalı çarşı. Den berömda täckta basaren. Uppstod på 1600-talet och tjänade som stall för sultanen. I den finns det 6000 bovar. Hopp, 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 hopp! Hur? Basma, basma! Men vad ska vi göra? Diese gute Wack, Hände, Mälde, Herre gute... Kamera, kamera! We'll be right back.
Stovan? Jok. Gelin, kimse yok. Mühür yerinde mi? Mühür, mühür. He. Aha. Tátu. Ty tu chceš zůstat? Ne. Tak vidíš, tak musíš mít radši mámu. Katko. Gabinko, já teď budu muset odejít. Maminko, já chci jít s tebou. To nejde, Katuško. Teď tady budete s tátou a já si pak pro vás přijdu, jo? A kdy? Brzo. Mami, já se bojím. Pane Válek, dostanete zápal plic? Co ode mě chcete, člověče? Prdlajs, člověče. Jak to myslíte? Jestli mě nepomůžete, tak uvidíte. Vy mě vyhrožujete. Nechci, aby se vám něco stalo. Mně?
Vrátí se dneska maminka? To víš, že se vrátí. Mně se o ní zdálo. Spínky. Je vám něco? No, slyšíte mě? Co je vám? Ježišmar! Gertu! Tu je zatvoreno iznutra! Rozbijte to! Maria, no haló, pojďte sem, pomozte nám. Neboj se. Holčičky moje zlatý, to je hruza. No pojď, pojď, děvčátko moje. Opatrně, Gabinko. No. Jo, chci k mamince. Kde je maminka? To bych taky ráda věděla. Tak co, nebolíte nic, Katko? Zavolejte bezpečnost, prosím vás. A sanitku. No tak běžte. Nechcete jít k nám? Ne, ne, ne. Thank you.
dobrý. Děkuju. Nepočkáš na Petra? Ne. A co mu mám říct? Řekni mu, co chceš. Ještě musíme na rentgen. Před 14 dny jsme tady měli Holanďana. A předtím Turek. My jsme vlastně taková mezinárodní nemocnice. A všichni ty cizinci jsou šoféři. Prajem na príjemný pobyt po Slovensku. Tak, co se tu deje? Puste mňa domů. Co to děláte? Dejte mi tu cigaretu. Povídám, dejte mi tu cigaretu. Já se s váma prát nebudu, já to nahlásím. Nahlásím. Vyvětrat asfalt. Vždyť to jsem přece já. Petře, ty seš vůr. No, jak jsem to měl vědět? No, hele, kde je Irena? No, Máňa s ní mluvila. Počkej. Probuď se. Vstávej. Co je? Proč mě budíš? No, Petr je tady. Nevíte, kam odvedla holky? Já myslela, že to víš ty. Karle, prosím tě, půjč mě baterku. Co? Baterku. Jo, jo, jo.
Vagon kaput. Kaput. Kaput? Da, morat ćete napolje, evo ja ću da vam pomogu. E što ja, dakle, uvek se stuju. Ja mam se jednoma na prdeli. Da li se čovjek tanje ne doviže, od boju je u vagon. Černý, já posílám, já už ani nevím, kam mi dala Maruška pas. Tu, tu. No jo, tady to je lepší, moc krát vám děkuju. Hamburku mě. Čeká dcera, víte, neviděli jsme se 15 let, já bych jinak takhle nikam necestoval. Dobrý večer, celní a pasová kontrola, váš pas, prosím. Ireno. Vrátíš se? Až budu mít kam. Tomu říkáte Malta, jo? Ha! Vy šetříte, šetříte a pak se divíte, že se vám to rozsype. My se nedivíme. Co tady zase běháte? Co jsem vám říkal? A koukej mazat ho běž. Nesnáším cikány. Hele, zase nějaká pomysl. Jsou Němci. Němčoury taky nesnáším. Od té doby, co mu žena utekla do Mnichova s cikánem. Víš, Josef? Třeba válkovi něco zaplatí, když mu to tady rozsekali. Ovno mu zaplatí. Jsem zvědav, jak je tohle blázni přinají. Oni tam. Děrka! Peťo, tak oni tě ještě nechytli? Platím, Venoušku. A vy, pane Válek, byste se měl vrátit do nemocnice a nechat toho pití. Co, Boříku,
Jak se vede? Proč jsi zamknul? Otevřete! Okamžitě mě puste! Mám schůzi! Hele, Peťo, nech toho. Přeskočilo ti. Ani, co čumíte? Zničili jste nám život! Boříku, slez dolů, máš rodinu a děláš ostudu. Kašlu na všechny! Petr mi otevřel oči! Boříku, neblbni! Spadneš! Zabiješ se! Haha! Já spadnu, až budu chtít! Občané Maku, dejte rozum! Co vás to napadlo? Za všechno může ten Válek. Navedl ho. Podívejte, co mě udělali. Zcela bezdůvodně mě napadli. A ubrus mi dali na hlavu. Válek, pojďte dolů! Poslední vás vyzývám! Přesně! Řekni mi něco, Peťo. Kašlu na mě. Kuba. Boříku, nedělej nám problémy. Kuba. Soudru veliteli, on mě píchá. Neboj se, a vemu tu štěpku, osle. To. Tak už to hrojte, nebo si pro vás půjdu. Víte, kdo já jsem Bořík Machu. A já chci vymetat komíny v Praze, v Brně a v Olomouci! Dej se vám lidská práva! Suchen Sie jemanden, mein Herr. Kommen Sie. Komm mit. Er sucht mich. Das ist okay. In Ordnung. Kako to izgledaš, čoveče? Znaš koji je ovo hotel? Što moram da razgovaram s tobom? Ne cimaj me pred gostima, mamla zupadaju. Pričaj. Oni nas i onako ne razumeju. Jugoslavia. Very nice country. Very nice. Yes. Pragotic. Víte, vystavej. Víte, bye. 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 Oh, okay, sorry. Upadej. Jsou tam jich už tak pohle, pále. Už se jdu. Nu får den komma. Herregud, går hissen alls? Vad håller de på med här? Hur länge ska vi vänta? Vy o tom nechcete mluvit. Podívejte, my se vám snažíme pomoci. Proč mi to ukazujete? Vás nezajímá stav vašeho manžela? Ale tohle přece není můj manžel. Promiňte, on to někdo přehodil, pardon. Tak, tohle už bude v pořádku. Víte, proč jste tady? Tak, dobře, popovídáme si, až budete chtít, ano. Typický maniodepresivní stav. Tyhle jeho stavy já dobře znám, pane doktore. On je blázen jenom, když se mu to hodí. Ale paní Valková, s vaším manželem je to opravdu vážné. Teď bude potřebovat vaši pomoc. A kdo bere ohledy na mě?
Já mám taky jenom jedny nervy. Víte, že nám do baráku najel 10krát kamion, víte to? Vím. Ale nezažil jste to, tak to nemůžete nikdy pochopit. Vy se chcete rozvést. Jak jste na to přišel? Nevidíte přece sama. Máte špatné informace, pane doktore. Za prvé je to můj kolega a za druhý jsem moc ráda, že mi ten byt vůbec půjčil. Pardon, pane primáři, já jdu jen zalít kytky. To snad může počkat, Eliško, ne? No, ale já už mám vodu. Tak dělejte, ale rychle. Táto to věci pokazila myšlení. Kdo ti tohle to řekl? Strejda. A ve škole se mi smějou. A nic si z toho nedělej, když to přece není pravda. Na co si to hraješ, prosím tě? Co to má všecko za význam? Ty s tím Bartou žiješ? Jestli tomu věříš, tak sem vážně patříš. Holky, jdeme. Ahoj, tati. Ahoj. Já chci být s tátou. To nejde, Gábinko. To opravdu nejde. Ahoj, tati. Tady nemají pojma o Helmut. Kako nemají, a kamion? Izgleda nije odavde. Šta sad da radim? Smislit ćemo nešto. S tebom moramo da ga nađemo, razumeš? Da palimo mi odavde, Burazi, brzo. Šta si se ustao? Onda nisi trebao da mi da donosiš. S tebom hteo sam samo da im vratim. Neću da imam nikakve veze sa tim. Neću da izgubim posao. Ma ovo je posao, mamlaze. Kome da vratiš? Napravili su od tebe ovca, ti hoće da vratiš. Kome da vratiš? Ne znam. A kad ne znaš onda čuti, pusti mene da radim. Kupit ćeš kamion i vraćaš se kući. A ti nema mnogo da se muvaš oko šteka da nas ne provale. Ono mi je životna šansa. Bilo čovječe. A daj mi šta prekišeš, bit će sve okej, imam čoveka, sredit će. Pazi, nisam mu rekao da imamo 6 kg, usro bi se. Ovdje možemo da izvaljamo 20 grama. Rekli smo da ćemo vratiti. Kome, mamlaze?
Moram da nađemo Helmut. Baha na kraljak! Co je? Říkal jsi, nákladňák. To se mi zdálo. Kde je? Co? Nákladňák. Jděte spát. Ticho, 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 ticho. Nákladňák. Kupec. Miau. Je tady sestřička. Lukeši, dostaneš injekci. Pane Válek, pojďte se mnou. A já jsem neštěkal. Kostet 40 Mark an der Kasse und 120 Mark die Frau Solokino. Amanda, kannst du mal diese Bälle ablösen, jetzt Solokino? Ja. Was ist, bezahlst du nun oder soll ich weggehen? Hm.
to byl? To nevím. Hned jak jsme přišli, tak jsem ti volala. A nebyl to náhodou tvůj manžel? Prosím tě, jak ti to napadlo? Proč by to dělal? A kdo jiný? Dobrý večer, Válková. Sestřičko, prosím vás, já jsem se jenom chtěla... Ne. On jim utekl z té nemocnice. Jen klid, to neválek. Nebojte se, nic se vám nestane. No, počkejte. Puste mě. Víte, já půjdu sám. Guten Abend. Entschuldigung, bitte. Guten Abend. Just a moment, just a moment. Meinen Glückwunsch. Sie sind wirklich ein Glückspilz. Folgen Sie mir bitte. Na? Bitte, bitte. Geben Sie sich ins Paradies. Přestaňte si vymýšlet a řekněte nám, jak to bylo. Mě vážně unesli, věřte mě. Kdo? No ty Němci. Vy umíte německy? Ale ne. Jak jste jim teda rozuměl? Jeden to překládal. Aha, měli tlumočníka. A co po vás chtěli? Nevím. Nevím, nějaký pytlíky. Říkali, že jsem se schválně schoval do blázince, aby mě nenašli. Pak mě polili vodkou a chtěli mě zapálit. Jo, pytlíky.
A to vám máme věřit? Vy nic nevíte. Vy nevíte, kdo praštil vrátného. Vy nevíte, kdo zdemoloval byt, že? Jaký byt? No dobře, my vám dáme čas, abyste si to rozmyslela. Prosím vás, proč mě nevěříte? Puste mě ven! Já se tady opravdu zvládním! Sakrát, puste mě ven! Okamžitě mě puste ven! Já chci ven! Dejte mi pokoj! Puste mě odkaz! Všechno jsem viděl. Mě taky jednou svázali. Co jste viděl? I want a new room, I want to take a shower, I want to go... Steva, this boy, you got some day. Backing back? Look, I don't want no more arguments. I want a new room right now. I'm going to take a shower, I'm going to find a place. I've been throwing hours from there, okay? So now, I'm going to go to the station. Braga, steig ein. Komm schon. Hele, ty frajere, to jsi zdrhnul jenom proto, aby si zjistil, kdo ti šoustá starou. Kdyby jsi se zeptal nás, tak ti to řekneme sami, víš, Karle. Pojď se mrknout, to stojí na to. Pane doktore, já už jdu domů. No, tak vidíte, pane Kadeřábek, už jdete domů. Pane doktore, kdybyste se neurazil a moc vám děkuju. Ahoj, no. Hambu vám to zaplať. Naschledanou. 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 Nazdar, ahoj. Taky budeš domů, vidíš? Ahoj. Lizičku, prosím tě, pojď. Tohle už není pro tebe. Potřebuje pomoc. Ať si každý pomůže sám. Warte hier auf Steva, ich fahre zu dir. Thank you.
Ein Kaffee, bitte. Ja ću mu to odneti. Bite. Smijem li se pridružiti? Jesi li jeo ikad ovakve bombone? Ušte nikde. Ne razumiješ, naravno. Poznajem Jugovića na 100 kilometara. Odakle si? Ušte nikde. Entschuldigen Sie. Das war ein Fehler. Seien Sie mich nicht böse. Wiedersehen. Gut, Juris. Ich verstehe nicht. Što je? Stidiš se što si Jugoslaven? A mi smo braća. On neće s nama da razgovara. Ti si Srbin. Ostavite ga već jednom na miru. Pa mi mu ništa ne radim. Htjeli smo samo malo porazgovarati sa zemljakom. Hajde, idi. No ne pustim vas! Přitáž budou návštěvy. Tak mi ho zavolejte. Za to nejsem placenej. A nemůžete mu aspoň něco vyřídit? Aleď, vypadni, vypadni odsáď. Tak si trhni nohou, dětku. Co? Co jste? Co jste řek? Co jste řek? Petře? Péťo? Slyšíš? To jsem já. Petře? Dostaneš byt v paneláku, slyšíš? Už je to schválený. Pane Válek, mějte rozum, takhle to dál nejde, musíte přece jíst. Nahlásím to panu primáři. A víte, co vás potom čeká? Dostanete infuzi. Vidíte, pane Válek, že to jde. Pojďte.
der Flugplan. Ja, det ser ut som om vi snart skulle få sussera egna sängar. Om en stund väntar oss färjan till Göteborg. Så var snälla och ta era tabletter. I Roslagens hamn på den blommande ö.